Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Co budeme počítat? Písemné sčítání a odčítání. Pomalu začneme od prvního příkladu. Je zde napsáno plus, takže první příklad bude na sčítání. Co říkám u písemného sčítání? Plus. Nebo také A. Písemné sčítání a to, co říkám, poznám také podle této šipky. Je rovná a směřuje ze spoda nahoru, takže víme, že první sloupeček budeme počítat ze spoda nahoru. Ale tady nám Matýsek ukazuje, že tomu prvnímu sloupečku bychom mohli říkat jednotky. A tomu druhému sloupečku, který tady je také prázdný, Budeme říkat desítky. Takže sloupeček jednotek a sčítáme od spoda nahoru. Takže jednotky sečteme. 6 plus 3 rovná se 9. Sečetli jsme jednotky, tak to do sloupečku jednotek krásně jako vojáky zapíšeme pod sebe. První příklad vypočtený. Druhý je také na sčítání, proto budeme opět říkat plus a počítat ze spoda nahoru. Jenže v tomto příkladu jsou jak jednotky, tak desítky. Čili když už jsou tady dva sloupečky, musíme počítat nejdříve jednotky. To nám říká tady ta šipka, že máme postupovat odzadu. Takže nejdříve jednotky. 6 plus 3. Rovná se 9, zapíšeme do sloupečku jednotek, jdeme na desítky. Zde není nic napsáno, takže jako kdyby tam byla 0 plus 1, sečetli jsme desítky, zapíšeme do sloupečku desítek. 1. Další příklad. Pozor, ten je na odčítání. Jak a co budeme říkat při odčítání? a kolik je. Máme tady také jinou šipku, která jde ze spoda nahoru, ale je ohnutá. Takže podle ní také poznáme, že máte také něco jiného říkat než tady. U sčítání plus, u odčítání a kolik je. Zkusíme si to. Je tady jenom sloupeček jednotek, takže jenom ty jednotky. 5, a kolik je šest? Kolik nám chybí do šesti? A jedna a zase. Odčítali jsme jednotky, výsledek musí jít přesně do sloupečku jednotek. Vypočítali jsme třetí příklad. Čtvrtý příklad. Je zde opět odčítání, čili budeme říkat od spoda nahoru a kolik je. Pozor, jsou zde dva sloupečky. Jednotky, desítky. Musíme začít ze zadu od jednotek pět a kolik je šest a jedna. Zapíšeme do sloupečku jednotek, protože jsme odčítali jednotky. Jdeme na desítky. Nic zde není napsáno nula. A kolik je jedna a jedna. Počítali jsme desítky, zapíšeme do desítek. Tak, ukázali jsme si čtyři příklady, až budete počítat ty další. Dávejte pozor, jestli se jedná o sčítání nebo o odčítání, a také pozor, co budete říkat. U sčítání plus u odčítání a kolik je. Pokud máte v příkladu dva sloupečky, sloupec jednotek a desítek, Začněte od jednotek a potom pokračujte k desítkám. Zkuste sami, určitě vám to půjde, já vám věřím.